Dobrý den, pánové. Ahoj. My natačíme video, no mi se baví. Já to budu nedělat tolik, ale nikdy to udělám, když bude fakt jako... Tak, my teď budeme jezdit na koloběžce. Teď, já nevím, co oni dělají. Víte co? My jsme tým takovej, tady? Jo. A... Jdeme si tu. Dejte, prosím. Dejte nám odběr. Jo, dejte nám prosím. Jít do hajzlu. Prosím. Tady je naše Instagramy. Tady je naše Instagramy, yes. Tady. Na každýho hlavě bude Instagram. Ok. A pak tady budete mít vlastní kanály na příštích tady. Tam dejte taky odběr, jsme hrozně kvalitní tvorba. Já natočím na svůj YouTube kanál můj hry, co já hraju. A já tam zatím nic nemám, ale začnu tam dávat Pokémon Go, hej. Jestli tady nějaký fanoušek Pokémon Go, tak tam hnedka naběhněte. A já mám takový ty videa, prostě chápeš, prostě room toury, to toho... Dalšího videa. Lidi, dneska to bude video. Jo. Chtěl udělat, takže ne. Jo, prostě takový random videa se mě napadnou, možná budu natáčet někdy Fortnite. Kámo, trenéra, Fortnite trenéra se najmu v únoru někdy. Jestli se vidíme, se tady máte kakárek. Čau od mě, čau od Rudy, čau od Terezy. Jo, jo, čau. Jo, kámo, čau, kámo. Jenom Terezy s tebou se nestačila. Jenom já. Jo, no, a já, my jsme rozhodně se spotili. Jo. No, a je lak kutovka, pičo. Teraz jdeme jezdit? Jo. Je, yeah, po. Co čekám od tohoto kanálu? Doufám, že tady bude co nejvíc odběratelů, aby to vidělo co nejvíc lidí a aby prostě měli na co koukat, aby jsme prostě viděli, co nám jde a co nejde na první stránku. Co čekám od tohoto kanálu, tak asi, že tady pojedeme nějaký plný heci, kámo, co nejvíc heci a všechno, co si kámo, chápeš? A ej, chceme hodně odběratelů. A poradíte nám možná více. Ahoj. Co hodí? Jak se směje. Co čekám od tohoto kanálu? Co čekám od tohoto kanálu? Aby byl dobrý, aby jsme my všichni tři hesovali. Aby Ruda tady se neodrahoval. Aby ty Reza se snažila skočit dvě schody. No. Ok, dva schody, výzva. Tři schody, ok. Já bo pravda jak hovado. Yeah, boy! Terezo mě dala. Terezo, budeme se učit. Jo. Rudo, budeme se učit, budu vás učit. Jo. Nemyk, hej, bobře. Bobře. Mám taky. Ještě jeden. Mám taky. Takže to fér. Tak dobře, budeme jí hesovat. Tak, budeme natáčet, kdy budeme už i trénovat. Učení, teď budeme se učit nofu. To bylo dobrý. Já nenatočím. No. I'm dying. Help me. 180. Já jenom řeknu. Co? Představ, co ty děláš, když je školoběžka, jo? No. A prostě takhle stoupí svojím tělem trošku. A ty pak si představ, co ty děláš tu školoběžku. Ty prostě máš se snažit, vidíš, jak se rozhodnout. Já se snažím, no, já se snažím, protože jsem takový propocený podlo. No! Ale dívej, co je teď. Dívej, ví a... Hej, ale nemusíme to vyskakovat, veď? No, on to nevíš. Tak teda jsou teď ty. No, bylo dobrý. Koukala běž. Co chce? Dejte odběr a like. Ende. Ahoj. Tak co teda jsem? Čau, mám vás ráda. Prosím, dejte odběr. Dejte prosím odběr i like. Like, yes. Jsme se snažili. Jo. Jo. Čau. Prosím. Jít do hajzlu. Prosím. Já chci skočit do těch 4 schody. Já to chci párkrát skočit. I zkusit to dělat dolů.
To je, já se bojím, protože já jsem tady skočil. Když jsem takhle za tím kouškem tu šišku. Zapad. Tak to se bojím. Kdy to skočil, mě trošku takhle hlava šla. No, nice. Já takhle můžu jezdit. Skočit tělo. Jo! Skočím, takhle to pát, takhle se dívám a pak mě jo! Jo, kámo, to je mega dobrý. Kámo. Nice, a teď jdu já to skočit s nohama, tady jsem si dávala. A teď Telvip. Teď byl 360 Telvip, vidíte? Vlastně jo, tak počkej, tak Telvip, počkej. Tak hele, takhle jedeš, takhle, od toho, tak děláš s těma rukama a bum, no. Jsem nejlepší. No.